Dědečku, ty máš ve středu narozeniny, že? A tak já ti přeju k 70 všechno nejlepší, hodně zdraví, štěstí, ať se ti líbí narozeniny a v závorce by byl napsaný svátek a ať už jdeš jak kdyby co nejdřív do důchodu, ať už se netrápíš a ať te má babička ráda a ať se máš dobře. Čau. Milý dědečku, přeju ti hodně štěstí, zdraví a lásky a ať se ti daří v tvém Těšnickém Slezsku a Bystřickém Slezsku a hodně úspěchu. To je všechno. Ahoj dědečku, já bych chtěla nejdříve říct, že se strašně nerada točím na kameru a fotografuju, ale že pro tebe dneska dělám výjimku. Já bych ti chtěla popřát, aby se ti dnešní den moc líbil, aby si ho užil. A současně ti chci popřát k tvým druhým 35. hodně štěstí, hodně zdraví, hodně klidu a pohody. A to nesmím opomenout babičku Olinku, která tu pohodu a klid vytváří a která se o tebe tak krásně a s láskou stará. Pak bych ti chtěla popřát hodně sil a hodně moudrosti, jako například pivo, whisky užívej a lékařům se vyhýbej. No a pak bez nějakých dalších dlouhých vět, ať nám žiješ do 100 let. Všechno nejlepší. Dědo, já ti přeji, ať se máš tak dobře jako já. Já vám přeju k vašemu životnímu jubileu všechno nejlepší, štěstí a hlavně zdraví. Dědečku, všechno nejlepší, hodně zdraví, ať tě má babička ráda. Dědečku, já ti přeju hodně zdraví a štěstí a spoustu návštěv u mě v mém salonku. Ahoj. Tak nazdar, otče. Je to 10 roků, co jsem tě slavnostní řečí posílal do důchodu. Evidentně zcela zbytečně. Takže místo toho, abys nadával na to, jak máš malý důchod, tak stavíš ať už pomyslné nebo opravdické mosty mezi Čechy a Poláky. Takže, co ti popřát? No, vzhledem k tomu, jak si ničíš zdraví a je zázrak, kolik máš při svých kilech energie, tak ti přeji, abys žil déle na světě, než bude existovat Evropská unie. Na tvé zdraví. A táto, ať hodněkrát ještě vyďukáš na navigaci cíl cesty Leogang Rhein 32. Dědo, já hlavně doufám, že tam máš hodně plastovek v té chatce. Jinak teda všechno nejlepší. Milý dědo, dneska máš 70 let, což je významné jubileum v životě každého člověka. A na takové jubileum by se měl kupovat nějaký nestandardní dárek. Nějaký hodnotný, dražší, náročnější. Když jsem ale přemýšlel, co ty jako dneska 70letý čerstvý důchodce žijící v Bystřici nemáš, tak jsem se musel trochu zarazit, protože 3 notebooky, handsfree používá, má bezdrátový internet a má nový Samsung Galaxy bezdotykový model s Androidem, tak jsem si říkal, tady je něco špatně. Mimo to mi došlo, proč vlastně Steve Jobs rezignoval, protože když zjistil, že 70letý důchodce z Bystřice má tyto technologie, tak to prostě neunesl. Takže já přeju nejenom tobě hodně zdraví, štěstí a dalších plnohodnotných minimálně 70 let, ale zároveň přeju hodně štěstí technologickým firmám, aby ještě vyvinuli tolik novinek, které ty ve svém životě ještě nepochybně budeš užívat. Takže hodně zdraví, štěstí a zase někdy v chatce.
Oni dneska zlej, ať tak všichni mají rádi, ať já tě mám rád. Hádej, proč přišel jsem dneska k vám, proč za záda schovávám květ. Dvakrát jsem dneska si ruce myl, abych popřál ti k věnečku let. Nastav pusu a do vázy kytku dej, postav na kafe 2 cukry, mám rád. Koupil jsem člověče, nezlob se, budem do rána blázit a hrát. Tak všechno nejlepší, zdraví a tak, ať všechno ti jde tak, jak chceš. Sám nejlíp víš, co se má ti přát, a nám stačí, že žiješ, že seš. Hele, neděkuj, kytka, není zas tak až moc, to, co uvnitř mám, neumím říct. Jako kostky je život, jak den a noc, většině střídá se mít, nemít nic. Tak všechno nejlepší, zdraví a tak, ať všechno ti jde tak, jak chceš. Sám nejlíp víš, co se má ti přát, a nám stačí, že žiješ, že seš. Tak všechno nejlepší, zdraví a tak, ať všechno ti jde tak, jak chceš. Sám nejlíp víš, co se má ti přát, a nám stačí, že žiješ, že seš. Tak všechno nejlepší, zdraví a tak, ať všechno ti jde tak, jak chceš. Sám nejlíp víš, co se má ti přát, a nám stačí, že žiješ, že seš. Tak všechno nejlepší, zdraví.